Progress, bitch. To jsou strašný dveře. Keycard. Tamhle je svoboda. Stromy! Mám notebook a prohodím ho oknem. Venku čekají můj brous, co tam nakládají ze železo. A ostatní softváry. Lampa si bude taky hodit, o ano. Ja. Oj, trochu jsem to poškodil. To jsem porobkal, co robši. Karamba. Uvíj, co malé. To je mikrovlnka nebo talka? Občas si to sám v reálu pletu. Jsou to vždycky nějaký rusáce. Zajímá, z jaký země je tato entita. Ale když nasedíme nahoru, jak by to mělo čepovat vodu. Děláme si čajík. A nebo založit kapelu. To je takový celý kanál, který dělá z těch kuchyňských potřeb prostě skvělý orchestry. Teda symfonie, jakože prostě si vytvoří orchestr, co hraje jenom na tyhle ty věci. No, tady je vyšší patro. Aha. Oh, fuck. Guten Morgen. Kde je to paprázně? Královská postel. Královské topení. Aha. Pořád jsme nezjistili, co to vlastně je. Co je ten prostor, ve kterém se nacházíme? Je to vůbec náš vesmír? Koupelná hned u postele. Měla by se jít vykoupat, vysílačko, už smrdíš. Kurva. Posraný roboti, fakt, jako co to je? Fuck you, bitch. Oh ne, open the door! Tohle je telka, jmenuje se Terka. Terka telka, proč ne? Můžeš už přestat? No, konečně. Můžu zavřít. Se tady ztratím, už to vidím. OK. Bitch! Ty vole, tak ale jak? Jít jsem ani nedejchal. Ne, to nejde prostě, to nejde, on se jenom otočí a bere mě prostě. On je jako ten úchylák z Outlastu. Fuck! Jsi mě vzal přes to schodiště, ani... Tohle chce plán. Pokud sem naházím dost televizí, tak to neprojde. Sexy.
jsem tam viděl to tlačítko, ten buton. Jako Louis Vuitton. Co jsem zas proved? Kokot. Ok, já zkusím se běhnout dolů. To nemůže myslet vážně prostě, já nevím. Čego? Tady to balím, hej. Ne, ne, prostě ne, ono tohle. Ty roboti snad, já nevím. Já mám tady senzor Adam a Adam umře. Protože, víš co, svek? Jo. Mám lampu. A jsem adamantium. Já nevím prostě, jako jestli ta lampa třeba svítí, já mám... Fuck, bitch. Děláte si píču. Jako, já už nevím, jo? Musím brečet. Běž. Ser na ten barák. Koukej, jak se tam zaseknul. Bože, fuck you all, vážně, co to je? Takový vězení plný robotu. Pojď portál dvojka tohle. Ty vole. Prosím, ať už to je konec. O ne. Seriously. Konec. Jo, bože. Ta hra byla úžasná, úplně, ale fakt, ale prostě... Nedejchat celou tu dobu a ještě ten to trapný ticho a ten pocit prostě. Neměl bych něco říkat, třeba už se lidi nebudou koukat. Ok, ta hra je ze Singapuru, by the way. Byl tam ten voice actor, to byl ten Vuk Krakovič, to zní jako ten nějaký Rusák, no. A speciální poděkování našim rodinám, našim přátelům, našim playtestrům a vám. A já vám taky děkuji. Snad se vám hra líbila a já se s vámi loučím. Jinak, tato hra má fakt docela děsivou miniaturu. Musím uznat, jako je tam nějaký smajlík nakreslený křídou a ještě tak jako divně nakřivo. A tak kdyby to nějaký malý dítě, vážně. Ale dodává to tomu tu atmosféru potřebnou. A jo, já se s vámi loučím, super hra, fakt že jo. Stay Snake!